Dnes ve Hře šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 8. 40. 42. 14. 32. 6. 22. 9. 16. 52. 18. 35. 75. 29. 79. 1. 7. 73. 53. A číslo 50. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 5, 5, 1, 0 a 8. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.